Včera sme sa kúkali na trailer na Dose a dneska si posledujeme trailer na Zootropolis Město zvířat 2. Já jsem vaše terapeutka. Yes, tak jebe na to. Gregu, co jsme si říkali? Jaké Placenej to bylo novit? crazy. Nepříjemné. Tak. A Francín? Clark je možná myšák, ale hlavně je to váš kolega. Bruh. A máme tu i 2 nové kolegy. Prozradíte nám, co je za vaším dysfunkčním pracovním vztahem? Víte, oficiálně jsme kolegové už týden. Máme výročí. A skvěle na to klape, líp než skvěle. A taky jsme zachránili město. Tady jsme se ocitli nedorozuměním. Všimněte si, že odpovídá první, nenechá kolegu promluvit a podupkáváním potlačuje nervozitu. A že zdrojem té nervozity je bohorovná afektovanost jejího emočně nestabilního kolegy. Nuže, ukážeme si, jak se zdravit. OK. Nic, bohužel. Animace vypadá takisto predtým. Nevidím tady žádnou zmenu. Sklidněte se, Karen. Karen, lehněte. Máte tu hadici? Králičice, plišáku! Tenhle úkol bude zkouška. Selžete a jdete od sebe. V Zootropoli nikdy žádnej had nebyl. Hopkavá a Wild? Wild a hopkavá. 2, Snoop. Promiň, Pole. Vraťte se do Zootropole na filmovou událost, která se zapíše do historie. OK. To vypadá dost nabito. Taháš mě za ucho, to králici nesnáší. Musím pomoct svý rodině. Spláchni se. Ej, no way. Zootropolis Město zvířat 2. Poslyš, to nebyl nejhorší nápad. Ty, to znělo jako kompliment. Zootropolis Ale udělat 2. srdol na uších? Zase nějaká popít. Od listopadu pouze v kinech. Ok, teraz môžeme povedať môj názov, jak sa teším. 6 rokov sme čakali, myslím, že ten film vyšiel 2016. Nemôžem povedať, že sa teším, máme 2 možnosti. Že to bude absurdné kino, alebo absurdný trash. To, že Zootropolis končilo dosť ukončenie, je tiež problém. Som zvedavý, jak to bude prepracované, ten príbeh. Nepáči sa mi ten strašný malý časový preskok, že iba týždeň boli spolu ako kolegovia. S tým mám problém, že to je strašne malý časový preskok proste. Som zvedavý, jak s tým budú pracovať, lebo že keď budú mať chyby, že oni povedia, že týždne, zase niekde budú, že 20 mesiacov. Dúfam, že nebudú byť chyby zase v animácii, alebo nie v animácii, ale v dubbingu. Jaj. Musím povedať, že sa teším. V novembri 25, to je vážne, že 2 mesiace. 2 mesiace na premiéru, to je strašne akože... Oni ešte vydali i teaser trailer, keď bol, myslím, že je v Vianociach. Proste strašne dávno bol ten teaser trailer, strašne dávno bol ten teaser. Na ten druhý diel, chcel som na to vydať i reakciu, ale nakoniec som nevydal. No uvidíme, či to bude banger alebo absurdné hovno. Ale tak zatiaľ sa uvidíme zajtra.